byl na dámce čtvrtý, tak jsem si pustila všechny tři videa, protože on se rád opakuje, nebo už neví. Nebo neví, třeba už všechno. Co to viděl? To máš tři hodiny, víš, předtím. No takže, tyhle že jsem si pustila všechny tři videa, musela jsem se zas, smála jsem se jako bebecí sobě. Tak on lidi ho fakt to mají rádi. No, a potom se říká na doplnění, že se podívám ještě na něco na Google a na Seznamu. A našla jsem tam, nikdo mi nechtěl věřit, ale opravdu to tam je, že Radim Uzel původní jménem Jamal Uku. Přednášky třeba dopoledne a odpoledne budem cestovat. Houby. My jsme tam přijeli, zavřeli nás do kampusu, ohraženým, hlídaným, takže jsme tam byli jako ve vězení a žádný vejlety, jo. V Brně se museli pracovat, vy. Denně jsme jezdili.
Na sobě. Na sobě. Na sobě. Jako chrám, jste neukryt. To je to za no, no, že by nebyl kulák, že to bylo na sobě stejné. Jezdili jsme do chrámu, to bylo asi půl hodiny cesty, stávali jsme taky v pět, vy. To bylo přesná dovolené. No, na přednášky, ale ty přednášky nebyly špatný, jako jo, když to bylo teda v angličtině. Ale když jsme tam překvapili. To je dobrou teda, no a takže jako tam by se mi líbilo, jenže potom jsme, víte, potom prostě nesměli jsme mluvit, no to bylo největší zhouba, největší trest, co jsem zažila, nesmíš promluvit, tak jak nesmíš promluvit, ono tam stejně byli, tam byli lidi z celého světa, víte, ze všech snad zemí, no tak jak s nima, když neumíš blafnout, jiný je po rusky, jo. Taky jsem říkala tak, jako víš tomu Američanovi. No to jsme bydleli v baráku. No, tam bydleli, že jo, dole byly ty Australanky, velký dámy, naproti Američan. A jsem vystoupala po schodech, tam byli Korejci, Japonci a surfová mezi nima. Strašného něco. No ale stejně jako tak, naučila jsem se pozdravit, víte. No a to právě jsme takhle, já tam měla takový průsej, víte, protože se Zděndou vy jste pracovali s Alžbětou na nějaký, nebo to ne, to ne, vy. To ne. Jak jsem se tam hrabala po čtyřech hodině. Ve dvě hodiny ráno, víte. Jsme tam jako prostě, já jsem tam byla jako účinkující, jenže teďka tam bylo 10 hodin, prostě klid, se zhaslo, zavřelo, všude musel být klid a já se hrabala do baráku ve 2 hodiny, že tma jak vytržíte. Jo, a teď já jsem říkala, ježiště, já se tam nedostanu pod mě, tak jsem říkala, musím rozvidět, jenže ono tam byly zvony, tak jsem zvonila na ty Austrálky, jo. To byl randál, to se zvodil, snad zvodil celý kus, jako se tak vlekla, tak jsem se to zazvonit na druhou stranu, a to bylo na Američanu. Prostě si popla celý barák. Popla k baráku, já jsem říkala, ježišmarja, co já teďka ty na mě vylít, no, protože jsem slyšela štrachání, tak jsem to štyře krezla do prvního barána. Tam jsem se taky bála rozsvítět. Tak jsem hrabala klíče, ale teď jsem se nemohla strefit do zámku. No. A teďka oni už dole všichni stáli, jo, a teďka zjišťovali, co se děje. Co se děje, jo. Já jsem se strefila náhodou do zámku. Já takhle ze mě, jo, tak jsem se šla sprchovat, jak jsem se sprchovala. Zjistili, to je stejně, že jo, to slyšeli. No, no hrůz a hrůz. Ráno v 5 hodin jsem šla na snídaní, ty už tam seděli, svatá trojice. Ty, že dámy a Američan. Hele, a já myslela, že si k ním sednu, my jsme také sedávali. Já tam přišla, pozdravila jsem namaste, teda abych si nepletla, že to je pozdrav kritický. Hele, ani noha od stolu se ke mně se vůbec nehlásila. Prostě já jsem byla asi jako na tom tak, že jsem někde místo, kde bych měla klid, rozjímat, že mi když do sebe ví, tak jsem někde courala, někde popíjela, protože jsem se hrabala ve dvě noci do baráku. Já myslím se, že si těžce opětá. No, no nic, no já to tam dělala do těch do rána, kde. Jsme pracovali. Vy jste pracovali jako Alžběta, jako víš, jako mě. Jako, takže jsi nebyla opravdu. Nebyla. Ne, ono vypadalo. Vypadalo. Potom jsme jeli jako z chrámu a tam byla slavnost Boha toho sloní chodbota, jak se jmenovala? Ganeši. Ganeši.
Tam bylo strašně lidí, my jsme jeli místo půl hodiny, asi dvě hodiny z toho chrámu, viď? A teďka, to byla samý chlapi tam, jo, žádný ženský, viď, pamatuješ, jsem, a teďka tam měli takový veliký kotel a tam něco míchali, jo, a to byš, a teďka já budu čumět, sedět na autobus, a tak jsem se otevřela okýnko a koukala jsem a zdravila jsem, ahoj, a teď oni, teď to byš chlapi, jo. Hned přeskočili ten jeden zběračkou, nabral, dal to jednomu, něco v ruce a ten přiběh a práskl mi tu, plácl mi tu do ruky. To bylo jako ještě plácné hovno. Přesně taková barva, ale ještě to bylo hrozně hodně. Teď já na toho říkám, ježišmarja, co pokr, to byl posvátný pokr, protože to byl slavnost toho Boha Ganeši. To mi říkala Jana, to je posvátný pokrm, to se dává jenom vyvolený. A nesmíš to vyvolit, a teďka co já s tím? Říkám, o to ani nesmí, kdybych měla 14 dní nejedla. No tak jsem to poctivě celou cestu držela v tom autu. Když to nesmí vyhodit, víš? No a teďka my jsme seděli vzadu, já teda seděla vzadu a ten Američan přijedu. A teď jsme šli na večeři a on nějak se zdržel a já teď, a teďka já s tím takhle. Teď on koukal a já na něho jako se stala. No, a teď on jako koukal a já šup. A předala jsem mu to do ruky, víš? A utekla jsem, víš? Já nevím, co s tím dělám, ale přišel do jídelny bez toho teď. No ale už na mě moc nemluvím. Kdo by co si myslel, že jsi mu dala? Tak vypadalo. Ganeši v pokr moc neznal. No, no asi ne, protože jsem byl taky celý špatný. No potom zase jsme byli pozvaní Amavagama, no, to je jejich bůh, ale živoucí. No to jako nikdo se nevede představit, co ty Indové dělali, to prostě... To bylo v chrámu a teďka nejdřív šli, jako kdo byl na kurzu, my, nás bylo 200 ten první kurz, potom byli takový nějaký z těch škol, no potom přišli ten, že jo, ten lid, no, no a teďka... No teďka, já teda, když jsme tam byli pozvali, ty se vidí, jak se to říká, jako víš za námi, no tak jsem furt, nějak jsem, na, furt jsem se poposlouchala, až jsem seděla před Ama Bhagavány. Všichni se spali, víš, aby se tam dostali, já tam seděla před ní. Ale teď říkám, ježišma, já jsem nějak blízko. Blízko její no, ale já jsem se nemohla už dostat, protože už jsem byla úplně, víš, zavalená. No, tak jsem tam seděla, jenže oni seděli v tom poloha lotosovej květ, a to já jsem vůbec nedokázala. Lotosovej květ ani náhodou. Tak jsem říkala, jak co já mám dělat. Tak jsem si sedla, jako když sedíš na trávě. Říkám, musí mě pomluvit. Jinak to nesmedu. Bůh zlížel strunu. Marušku na trávě. Maruška s trávě. No on prostě to jako jo, tak když jste všichni nasunuli, tak najednou pustili lid a to byli muži zvlášť, ženy, děti. To prostě, já myslela, že ten chrám spadne. To prostě, to byl šílený lid, aby byli co nejdřív u něho, jo. To byly tisíce Indů, viď, kolik jí tam bylo tisíc? Asi 10 000 Indů se hnalo. Já říkám, tak. To je málo tvůj konec, protože to se tak třeba, jestli jsi stál, tak jsi to necítil, tak, ale to se tak třáslo. Tak víš, ten druhá podlaha, říkám, tak Marjo, tady tvůj konec, a jestli už skončil.
A když potom teda už potom se, jakože už všechno se to zaplnilo, tak se odhrnula opona, tam seděl Bůh na trůně. On teda jako měl takový roucho, takový vid, takový prostě krásný. No, tak já na něho tak žena říká, mám já ze Žižkova. Sedí tady před indickým Bohem. A co teď? Ale jako, no a teďka on je pravda, že jako, jak on potom takhle jako předává energii, vlastně tu oční dikšu. Víš, taky jsem rozdávala dikšu. můžu, když tak bych mohla pokračovat. A náhodou bys říkala, že... Akorát jste mu říkala rikša. Učili předávat rikšu, takže jako rukama, no to mi říkali docela, že jako mám, nebude mě silnou rikšu. Jo, to je rikša, to byla silná, takže se to, že je rikša, ne rikša. No to opravdu silný. No takže mám vlastně oční rikšu. A teď jak seděla před ním, hele, to byl zlomek vteřiny a ten tě zasáhl, takhle to projela vlastně energie, srdce mi takhle klepalo, jsem říkala, tak máme, tady si skončila, je tvůj konec, ale teď já jsem přemýšlela, jak mě odtud dostat. To je takový moment, že přemýšlím, že jak to dostanu to tělo z té Indie. Protože to bylo něco strašného, ta energie, jak to projede. To zasáhlo srdce, říká, ježišmarja, teďka jak se jim to všem podaří, nějak mě to převíst, jako jo. No, tak jsem už se loučila ze života. Takže jsem se loučila ze životem, že to jako fakt někdo, kdo to prostě nezažije, tak no, ale ono to za chvilku přešlo. Takže zase se končila na banka rána, jak to namouhá, jako teď. Vy tě nezabil pohledem. No, ale on mi ale pomáhal. On mi, já mám budík, já jsem si neuměla. Nařídit mobil, jo. Jak říká Krištof, muzejní věc. Načo, když jsme strávali, odjížděli v pět, tak ve čtyři jsme strávali v půl pátý nebyl. Já říkám, teďka já zaspím. Co jak já to udělám? Já přišla domů, co jsme přijeli domů z chrámu a teď jsem zjistila, že mi nejde budík, viď? No budík. Neměla jsem si nastavit mobil, tak jsem si brala budíka a teď mi tam přestal jít. Ježišmarja, v 9 hodin večer mi, že jo, ve 4 hodin se to nařídilo, že to hodinu a teďka budík nešel. No co já s tím dělala? Na jednu baterii, tak jsem ji vyndala, tak jsem budíkem mlátila. Baterii jsem už řízla, jivo jsem říkala. Aby se jako, víš, nějak nastavila. Aby se probudila. Hele, nic. Musí se probudit. Hele, ono nic. Tak jsem mi tam, no prostě snad půl hodiny, hele, jsem se také mořila. Budík se malem rozmlátila. Ale nešlo. A potom jsem si vzpomněla, že nám říkali ty, jako ty přednášející, že prostě, že to je opravdu Bůh, a když ho opravdu poprosíme, takže nám splní každý přání, jak tady to člověk. Ať jde budík. No tak říkám, Ježíš, vidíš, tak ještě poslední naděje, tak já si sedla. Já jsem poslední přání. A my batováme, prosím, zprav mi budík. Ale opravdu jako...
bagánek prostě. Zprav mi toho chudí. Nebo mě odtud asi vyhodí, protože zaspím. Zde to prostě zase, tak já zase po třetí. A to už jsem opravdu snad seděla toho, to jsem se tam zhubla docela, víš? Ale opravdu jsem se tam, jsem hodně zhubla. Tak zase prosím, spravíš mi to rublíka nebo... No nic, no tak... A budík začal. No takže, pohnu na budíka, budík nic a říkám houby. A teďka abych vůbec neusnula, protože co jak já zaspím, já jsem měla co dělat, bych stávala takhle, budík procesy. No tak jsem se šla osprchovat, teď říkám, tak co já teďka mám? Teď se podívám na budíka, on už šel na mou duši. Já říkám, ježiš, mi se to zdá, tak jsem ho popadla. Normálně šel, akorát byl opožděnej. To mi ještě nespravila, to šel, už to už bylo 17 hodin. Víte, tak to, ježiš, Maria, on na mou duši, tak já, děkuji. Ona se říká, pane Bože, děkuji. A já říkám, děkuji, a má baka, má neděkuji. No takže opravdu, teď si ale představ, že ten budík mi jde pořád. Vůbec jsem baterii nevyměnil, prostě jde pořád, akorát mi teda nesvítí, to mi svítí, akorát mi nesvítí. Já když to někde řeknu, no mě každý jako na blbce, viď? Ale na mou duši 5 let mi jde budík. Ten už půjde dokonce. Tohle nesvítí. V roce 2012 jsme tam byli. To by mi ten budík jde. Na mou duši vůbec jsem s tím nic nedělala, byla moje svítí světlo, to jsem se do toho bála hrabat, aby jako to nepokazila. Teď jsme byli, jak jsme jezdili do hor a byli jsme tam jako přeprosíme nebo uctění památky, anebo spíš svý předky. Jo. Teď tam byl oheň a teď se tam byl postupně volej, to se přidávalo. To se furt, víš, a furt dokola a dost rychle, jenže ono to bylo všechno na pravou ruku. A já jsem pravou. A já jsem levačka. Pakrát levá, víš. A teďka, já tou pravou jsem to nemohla stihnout, jo, protože to bylo, víš, tak ty tam hodíš nějaký, jako nějaký tam nějaký jídlo potom, no prostě teď si tam musíš jako ještě... Jakoby rituál. Rituál, jako pomodlit, no to já jsem nestíhala. Já jsem si to dala do levý ruky, protože já fakt tou pravou. Ale jak viděli, že to má v levý ruce, tomu levou rukou oni mají jakoby chráněnou, nebo co s tou levou? Nečistou. Jak mě viděli, že ty ruce už byly u mě. A předali mi to do pravý, jo, teď já koukal, říkám, Ježíši Kriste. No když viděli, že to nestí, já jsem tak se ukazovala, že já levá, jo, že on ne, žádnou levou, jo. To levá musela dolů, jo. Tak já, tak jsem tam měla 3 pomocníky. No, to ty nevíš, 3 pomocníky jsem tam nakonec měla, víš, a byla jsem první. Jeden tam byl volej, druhý tam házel nějaký, víš, takový koření, no, že on toho bylo víc a teď se ještě musíš poklonit a ještě, ježišmarja, no prostě, tak já jsem akorát stihla to, že jsem se pohledala. Oni všichni to tam na mě, no protože viděli, že to nestíhal a on se to musel být přesně, jo. Tak já jsem teď úplně stihnul přesně. Teď jsem dvakrát levá, víte, pravou mi to, no to bylo, já byla spocená, víte, já říkám, Ježíši Maria, rituál za předky, já to takhle tady kazí, no úplně nešťastná, víte, no ale, tak jsem tam měla 3, víte, takhle po stranách a jeden byl jako vpředu, jako, víš, já nevím, co tam dělá tento dítět. Ten to řídil, ale to asi potom nakonec mi gratulovali, podávali ruk. Já zničená, viď? No prostě. Drahý Ama Bhagavan. Co vy a mimozemšťané?
vůbec nečetli můj. Můj jim. Takže to je zdravá osvědu. No, vůbec to ani nevím. Asi rozbalili a zahodili. Já jsem si tam vzala magazín 2000. Jo, protože si, a to jsem nevěděla, že tam ne, to jsem jenom si vzala jako do leta, tam prostě jsem na to vykašlala, jsem vytahovala někde magazíny 2000, to je vlastně, tam je hodně volno zemšťaný a prostě, vy se ho znáte trochu, prostě takovýhle ty, je to teda hrozně zajímavý, ale teď jsem tam přišla. Ani televize, ani rádio, noviny, nic tam nebylo nic. Tam jsem se musela pohroužit do sebe a já říkám, na co já se budu pohroužovat, já tady mám časopis. My jsme tam měli jeden den volno, my jsme přijeli dřív, něco zrušili. Já tam sláva, sláva. My vyjížděli pět a přijeli jsme večer taky v půlnoci, vy? My jsme taky trávili čas. Krámě, krám teda, přednáška ne. Takže jí v hluboký meditaci a ty se čeká, pak to je asi 2000. Tak já přišla tři, říkám sláva, tady budu sedět. Důvěř, seděla jsem si na lavičku a četla ten magazín a teď přišla Jana, teď mě viděla a říkala, a jak ona nenápadně, co čteš? A já magazín 2000. A ona říká, dej to sem. Teď jsem viděla, Ježišmarja, nebezpečí. Tak já to skápla a říkám, zatím ne, já ho ještě nemám přečtené. Protože ona mi ho chtěla zabalit, a tak já utíkala. Já říkám, zachraň se k domů, dotla jsem jako do svýho byt. A ona za mnou přibala, ještě jednou tě uvidí. Ona by mi ho zabavila. Maruško, to bylo čisté. Ale chápeš, tam si měla hluboký meditaci. Hledáš na louchu a čteš na kasi 2000. Z 2000 to byla hluboká. No tak, ale když nemáš, nesmíš mluvit. Rádio nemáš, žádnej tisk, tam nebylo nic. No právě. Tak ještě, že tam děkovala jsem si sobě. Zachráněná, a vzala jsem si ten magazín, už mě ho pod hora vzala. Vyřešení Maruška, tak budík nekde, čistý, tak všichni jeli do chrámu pro to svý osvícení, nic nedostali, tak oni jeli do patření. No já právě... A oni tě jsme osvítili. Ale já právě jsem říkala, to oni se spletli, jo, to není možný. Tak jsem sedím, říkám, oni se spletli. A sedím dál a zase, viď, a zase už to řevali víc, viď, česká rozpětěka, tady je šorpová. No já si sedím, říkám, oni se spletli, viď. Když už po třetí, tak to už Jana do mě kopla, nakopla, říkala, jde! A jak mě nakopla, já vyletěla, já tam vpadla, no to do smrti nezapomenu, teda to bylo strašný, jako, protože já teďka, to, víš, ten moment jsem přemýšlela, čím jsem probuzená. A to těma zážitka, co jsi tam prožila, to bylo málo. No jo, taky jsem to potom sepsala, víš, potom jsem to napsala. No ale nic mi nevrátil, akorát to první, viď, no. On potom povídal, že pojedou, že byli na Madagaskaru, že honili chlípního trpaslíka, ale že prostě na něho nenarazili, jo. A že prostě celou dobu po něm pátrali, jo. A teďka... No jo, ale teďka, a dokonce v té knize poslední je vyobrazený, nakreslený, ale tak přesně vypadal, jo, podle domorodců oni... No takže zkrátka na něho narazili, ale potom řekl, že má rád český. Já říkám, hlejte, pane Mockero,
vy tam jedete čtyři chlapy. Jo. A on má rád ženský. Jak ho chcete uhnat? Na ženskou, jo. A on říká, no, no vidíte, já vám, no, tak já se hlásím. Mě už na ničem nezáleží. Tak já se hlásím, jo? No. No, tak já to bych mě vyděsil. No jo, vy jste ho přešel. Ale já říkám, no jinak ho neulovíte. Jak ho můžete štyrý chlapy, ten před vámi uteče. Ženská. A klidně bych se slíkala. A vy ho víc znáka. Teďka až byte říká, to tam budeš pobíhat na síti. Já to udělám všechno pro to, aby se jako, aby jako se chytil, jo. Ale teďka nejlepší Jarda, ten říkal, že on si to všechno platil sám, jako pokud možno, jo. Takový, no a teďka Jarda říká, že to bylo teďka ty peníze. Já pan Leda, já žádný nemám, že jo? Já ta říkám, mohlo bys se jít na ty velké kosmetické firmy, ty mají peníze jako želez, kdybys tam propagovala jejich kosmetiku, tak víš, co by vám dali, co by ti dali? Uchlidně, já teda slíkám. No, a ty jsi říkala, No, by mě tak zájem o nějakou českou kosmetiku. A ty jsi říkala, jo, tak ty myslíš, že tam budeš lítat nahá, budeš nalíčená, jo. Vůbec má kosmetiku. Ty jsi to říkala, jak se to představuješ, Jardovi, jak si představuješ, že tam bude máma lítat nahá, ještě nalíčená, aby propakovala tu kosmetiku, tam někde pralesen, nebo v těch lesích, tam, že on tam žije jako na opuštěném místě. Já vám, hele, já udělám všechno pro to, abyste ho dost chytli, jo. No tak jo, potom pan Mackere souhlasil, když viděl nějak peníze a já, že bych se tam angažoval. Tak já říkám, že už taky někam jdu dělat nábor, jo. A ještě milím, aby když dáš nábor pomocí mailu, že píšeš, že píšeš se místo normální Marie, že fakt se píšeš matka Alběc. Ale to už jsme říkali. Já to miluju. Pojď chvíli, co bys tam někdy Alběca? Ne, to už jsme říkali, ale oni lidi si tomu smějou. Když jsem nějak na těch festivalech a tak říkali, dobrý den, zdravíme vás, matku Alžbět. Matku Alžbět, jo, to říkají, jo. Což jako na to, no protože, prosím, to už jsme říkali, že jsme chodila na kurz, na poučíka, protože říkali v galerii, že bude počítač, viď? No tak jsem se přihlásila, no bylo to na půl roku, už nás tam bylo 7 takových jako já, takže jsme to potom měli na 3/4. Protože jsme to jaksi nemohli se naučit, víš? Já první řadě. Bolí všechno. Mohli jsme se to naučit, ale v 3/4 roce jsme to zvládli. No tak potom až by tam dala pozvat lidi, asi 3 nebo 4. No teďka já to přijím. Plně cizí hosty, hoce se sobě. Já jsem to v životě nepsala, tam jsme psali takový ptákoviny, dala jsem si mail, planeta nebyl, jo. Oni všichni svoje jméno, nebo teď oni říkají, co to je. Potom tam Jana naše, vlastně učitelka, byla nemocná, tak tam byl nějak zástupce, nebo snad sám šéf, jako jo. A teďka četl planeta Nibiru, říkala, co jsi si to dala za mail.
Já pan, no co, je to můj mail a do toho nikomu nic není. No. Tak se urazil a odešel. No, ale to nic potom, ale o to by nebylo, ale potom teďka já psal prostě od planet, z planety Nibiru. Jsem zvala hosty na cesty k sobě a teď jsem nevěděla, jak se mám, jak to mám napsat, tak jsem napsala matka Alžběty. Pracovnice. Pracovnice cesty k sobě, matka Alžběty. Někdo cesty nezval, nezná, co jsem znala. No, matku Alžběty už vůbec ne, to všem si nebyla taková. A z planety Nibiru, jo. No tak mi nikdo neodepsal. Až by tam, co ty lidi, já panu, já za to nemůžu, nikdo mi neodepsal. No tak jsem to potom ti přeposlala. A já říkala, a co jí prostě tě píšeš? Jsem to četla, jak jsem odkrutila, mám ještě od pracovnice, co se svojí. Matky, až by teď mě nikdo nezná. No to jsme cestovali po Itálii, okolo těma italskýma města, okolo vyzevalo vody Como. Pravodí Garda vlastně a teďka to už taky jsme jeli, jsme se vraceli na ubytování a teďka oni všichni krátili, já furt čekám teda, tak jsem seděla u okna a teďka takový prostě jakoby čár, takový prostě jako blesky, teďka takový záž, jako prostě, když přistává něco, jo, prostě jakový paprsky, který směřovali dolů, taková, vždycky se pozářil, ježišmarja. To taky bylo asi jedna hodina v noci, pan, že bych se dočkal. Teďka jsme přijížděli, ono se to, jako jak jsme se přibližovali, jo, tak ono to bylo čím dál zřetelnější a nádherný. Pan Ježišmarja, ono už jsou tady. Tak já jsem zařvala na celé. Už jsou tady. Tak jsem se dočkala. Pokud ty zbali, my jsme jezdili čtyři. Vylítli, co se děje. A oni všichni se probudili, protože já jsem opravdu asi zařvala. A co, kde já tam, ale mimozemšťan právě přeskočil. To už je let, jako to už je asi z 94. roku, tak to je. No a teďka oni všichni prostě se tak vyděsili, že se nahrnuli. Jako jedno, na první stranu. Co se zblázníte? A teďka tady paní mě vítá, jako vítá někoho. No a ty jsme přijeli, víš, a ono to byla laserová show. Ty mi dali. Teďka ten pán, co se měl před námi, říká, že jsme takový čekáte, já přece mimozemštěný. A jak to vypadají, a panu takový, co takový stříbřitý, nebo zelený, nebo prostě, no prostě já vím, co jsem tam povídala, no pan z toho měl dost, jako je. Potom mi říká druhý den, říká, a jako vy na to věříte? Já panu, to víte, že jo, čekáme všichni. Vy ne? Měl dost. Se mi vyjíbal. Holky říkali, Váňo, děláš nám Já jsem říkala, tak se to nevšímejte, bože, teď víte. No, že prostě. Já jsem právě začala kupovat ten magazín 2000, to už po té revoluci jsem došla, bo to vychází v Německu, viď? A takže jsem no, tak to, já jsem měla přehled už tenkrát, nemyslel si, jako jo. No, tak jsem mohla hodit řeč. Jenže nebylo s kým, lidi byli opravdu úplně ještě... Já jsem si to nechal. Za to. Za já ti říkám, že lidi. Blbý ne, ale jako za to. Já za hostalí, vy. A teď se pomalu probouzej, vy. Takže tím končím dva Máňa. Máňa končí, přepínám. Lidi.